taky poslali do druhý. No jo. Kámo, co to je? Co je, vole? Co je? Statistika možná s námi. Tak to bylo ještě o to, aby jako se někdo být hodný na téhle stránce. Že se má ten udělat nějakou zkoušení. A já jsem se jako pak naučil teďka růstu stát na to dobře.